Ve Vsetíně pokračují veřejná projednávání, tentokrát na téma parkování. Více než 140 druhů živých hub je k vidění na Valašsko-Mezříčském zámku. Fotbalisté Vigantic porazili zkušeného soupeře z Provodova. Hezký den, jsou tady nové zprávy z Valašska, pojďte se dívat. Další veřejné projednávání proběhlo s občany ve Vsetíně v místní části kolonie. Radnice zde navrhuje realizovat parkovací rezidenční zónu. Ta by měla pomoci zlepšit podmínky místních obyvatel, kterým zde i v odpoledních hodinách brání v odstavení automobilu vozidla řidičů z jiných částí města a okolí. Na otázku, jak se lidé dívají na možnost zavedení rezidenčního stání ve vsetínské místní části Kolonka, mělo odpovědět další veřejné projednávání s občany, kteří bydlí v této lokalitě. Ve čtvrtek 13. září proběhla veřejná diskuze s občany na téma parkování v centru města, konkrétně ve Staré kolonii, a občanům zde byly představeny v podstatě možné návrhy řešení. Prakticky šlo o dvě varianty, které by měly zajistit pořádek při parkování v této části města. Buď je to možnost nezavádět zde vůbec žádné placené parkování, ale naopak dodržování předpisů, anebo potom zavedení placeného parkování formou rezidentní nebo abonentní karty. Lidé se k navrhovaným alternativám mohli vyjadřovat formou anketních lístků, a to i tak, že obě varianty odmítnou. Z odevzdaných anketních 27 lístků se 19 lidí vyjádřili pro zavedení tohoto parkování, dále optimální cenu, kterou navrhovali, byla v rozmezí 100 až 1000 korun, a dále se také vyjádřili k tomu, že jedna bytová jednotka by měla obdržet jednu kartu. Další dotazníky se ale budou distribuovat obyvatelům bytových domů prostřednictvím domovních důvěrníků. I z nich pak vzejde výsledek, zda se v Kolonce rezidentní parkování zavede či nikoliv. To by mělo být jasné přibližně na konci listopadu. Program 19. zasedání vsetínských zastupitelů měl na svém programu 18 jednacích bodů. Mezi nimi bylo i schvalování uvolnění financí na realizaci oprav chodníků v některých místních částech. Celkově by na tyto účely měly jít z městské pokladny ještě v letošním roce více než 2 miliony korun. Rozpočtová opatření projednávali vsetínští zastupitelé na svém posledním zasedání jako 6. bod programu. Mezi jinými se při něm hlasovalo o uvolnění financí na opravy chodníků. V letošním roce ještě chceme začít opravovat chodníky na Ohradě, na Hrbové a na ulici Smetanova. Bude to částka necelých 2,5 milionu korun. U chodníku na Ohradě se bude jednat o 3 lokality. Je to jednak chodník generála Klapáka, jedna chodník u Luční a u Huti. Komunikace pro pěší u takzvané hokejky se ale bude opravovat až v rámci projektu Čistá řeka Bečva 2. Na Hrbové se opraví chodník na ulici Mládí a na Smetance budou probíhat práce od kostka školy směrem k Pecníku. Zastupitelé schválili ale také peníze na opravy některých mostů. Budou realizované dvě stavby, a to bude most Semetín naproti hasičské zbrojnici a most na Jasence. Náklady na tyto rekonstrukční práce přijdou městskou pokladnu na více jak 2 miliony korun. Na zasedání zastupitelstva ještě chvíli zůstaneme. Tentokrát se ale podíváme do Rožnova pod Radhoštěm. Jedním z bodů posledního zdejšího zasedání zastupitelstva měla být i směna pozemku pro vybudování nového sběrného dvora. Na poslední chvíli byla ale tato část z programu jednání stažena. Plánovaná směna, která u opozičních zastupitelů vyvolala řadu otázek, se tak konat nebude. Sběrný dvůr zatím zůstane na svém místě. Odpadové hospodářství v Rožnově, konkrétně provoz zdejšího sběrného dvora, se ocitlo na programu zářijového zasedání zastupitelstva hned ze dvou důvodů. Ten první důvod byl, že vlastník pozemku, na kterém je sběrný dům provozován, v podstatě nechtěl prodloužit smlouvu, která končí v těchto dnech a týdnech. To znamená, že město už od jara hledalo cestu, jakým způsobem vybudovat vlastní moderní odpadové centrum. To by mělo vyrůst v těchto místech nedaleko průmyslového areálu. Zastupitelům byla předložena smlouva na směnu pozemků, která se stala terčem kritiky některých z nich. Tam, kde měl být sběrný dvůr, tak to je pozemek, který je kontaminovaný. Pozemek, kde je trafostanice, tudíž nelze kolem tohoto pozemku stavět. Tím pádem ten pozemek má úplně jinou hodnotu. Právě protože ta smlouva příliš výhodná pro město nebyla, tak nakonec ten bod byl stažen, žádné směně pozemku nedošlo a za ruku v ruce s tím se podařilo prodloužit nájem ve stávajících prostorách.
Plánů na vybudování vlastního sběrného dvora se ale město nechce vzdát. Ideální případ je samozřejmě takový, že by se nám podařilo vybudovat vlastní moderní odpadové centrum, ještě v lepším případě nikoli z rozpočtu města, z vlastních prostředků, ale z dotačních titulů. Pak není žádný důvod, abychom měli sběrný dvůr v nájmu, aby tam byl nájemní provozovatel a město by prostě hospodařilo se svým odpadem samo. Na hledání nových prostor i finančních zdrojů má město Rožnov 10 let. Právě takovou dobu bude v platnosti nově uzavřená nájemní smlouva. Vzácné i běžně rostoucí, jedlé, nejedlé i jedovaté druhy hub si právě v těchto dnech můžete prohlédnout na výstavě probíhající v Mezříčském muzeu regionu Valašsko. Expozice živých hub je pravidelně doplňována o čerstvé nálezy právě rostoucích druhů. Projdete-li se v těchto dnech přízemím zámku Kinských, překvapí vás pronikavá houbová vůně. Pracovníci muzea zde otevřeli výstavu živých hub a chorošů. K vidění jsou desítky druhů hub rostoucích v lesích, na loukách i v zahradách. Důraz je kladený na jedlobukové lesy, které jsou tady u nás na Valašsku ještě běžné, ale jinde v republice vzácné. Proto tu můžeme vidět právě druhy vázané na tyhle jedlobučiny. Tady v malém sále můžete vidět většinu lupenitých a rourkatých hub. Potom dále na chodbě jsou všechny dřevokazné houby, které jsme v lesích našli. Neméně zajímavou částí výstavy je její vzdělávací část. Na chodbě je potom nová taková přírodovědná expozice, na které jsou udělány panely, kde se můžete podívat, jak se houby rozmnožují, jak se šíří vlastně houbové výtrusy, jak přežívá podhoubí pod zemí, nebo i čím se vším houby živí. Pro mateřské, základní i střední školy je připraven doprovodný lektorský program Není houba jako houba. Navštěvníci si na nich dozvědí řadu podrobností a zajímavostí ze života hub a programy jsou velice hravé, jsou doplněny o interaktivní prvky, takže si tady můžou vyzkoušet nejrůznější skládačky, provlékačky, pucle, magnetickou tabuli, kde jsou jedle, nejedle a jedovaté druhy a spoustu dalších zajímavostí. O výstavu je od jejího otevření značný zájem. Tyto děti se na ní vypravily z mateřské školy Radost z Rožnova pod Radhoštěm. Chodím na houby s taťkou a s mámkou. Výstava se mi líbila celá. Pokud rádi chodíte na houby a nejste si jistě vaším úlovkem, máte možnost navštívit mykologickou poradnu. Ve čtvrtek 20. a 27. září bude houbařům od 16 do 17 hodin radit odborník Jiří Lederer. Výstava živých hub potrvá až do konce září. Fotbalisté Vigantici v šestém kole krajského přeboru poradili se zkušeným týmem Provodova. Po bezbrankové první půli zvítězili góly Jakuba Mičkala a Aleše Křívy 2-1. Fotbalisté Vigantic hrají v pruhovaných dresech, hostili v krajském přeboru Provodov. Úvodní čtvrthodina patřila domácím. V ní měl největší šanci po přihrávce náměstka Štrajt. S jeho lehkou střelou si však brankář Provodova Zámorský snadno poradil. Na začátku 20. minuty pak na druhé straně dvakrát za sebou zahrozili hosté. Nejprve gólman Vigantic Slovák zlikvidoval pokus Hlavňovského. Po následujícím rohu se míč dostal k Malaníkovi, který ale zamířil hodně vysoko. V závěru této první půle měli opět více ze hry domácí. Ve 30. minutě našel nádherně náměstek úplně volného Mičkala. Ten byl najednou sám před Zámorským, ale spanikařil a svou tutovku trestu hodně zahodil. Pak brankář hostů vyrazil bombu domácích na roh. Po něm hlavičkoval Mičkal, jenže balón hradbou těl neprošel. Zámorský v zápětí ustál i tvrdý vzdušný souboj se Štrejtem. Záložník Vigantic sice zůstal ležet na trávníku, ale za chvíli se do hry vrátil. Minutu před přestávkou se v 16. Provodova uvolnil Kožušník a jeho střela jen těsně minula tyčku. Góly začaly padat až po změně stran. Nejprve Mičkal napravil své zaváhání a na vyrovnávací branku hostů pak odpověděl Křiva. Vigantice tak porazili Provodov 2-1. V tabulce jsou sedmé a příští kolo hrají na hřišti šestých Vlachovic. Nepovedený první domácí zápas mají za sebou starší dorostenci VHK Vsetín. Hosté z Havířova byli po celý zápas důraznější, lépe bruslili a navíc dokázali v první polovině zápasu trestat četné chyby ve vsetínské obraně. V polovině utkání tak byl stav 0-4. První domácí extraligový zápas v nové sezóně odehráli v pátek starší dorostenci Vsetína proti soupeři z Havířova. Hosté dali o sobě vědět až v čase 4:53 a rovnou z toho byla branka. Jakub Orsák si vybruslil s pukem od zadního mantinelu, šikovně obkroužil gólmana Vlacha a následně zakončil do odkryté branky.
I po obdržené brance pokračoval tlak VHK, ale nebyl účinný a tak k výraznějšímu ohrožení branky Havířova nepomohla ani přesilová hra v 8. minutě. A tak se z dalšího gólu radovali havířovští, kteří využili dalšího okna v domácí obraně. Lukáš Bednařík napřáhl z pravého kruhu a trefil přesně nad lapačku brankáře. Po první třetině tak hosté vedli 2-0. V úvodu druhé části hry domácí špatně střídali. Orsák v akci 3-1 našel Ondřeje Carbola a ten bez problémů zakončil do prázdné svatyně. Opět hosté, kteří v čase 26-26 rozvlnili síť. Nedůrazní domácí nechali AZ tak dlouho vozit puk kolem své brány, až se kotouč odrazil před Jana Šmída a ten zblízka neměl problém trefit odkrytý kout branky a stav byl 0-4. Ve 33. minutě se konečně podařilo žlutozeleným korigovat na konečných 1-4 brankou Grigara. Další utkání se hrají starší dorostenci v pátek 21.9. na Lapači proti Třinci. Tímto se s vámi pro dnešek loučíme. Mějte se hezky a na viděnou zase zítra.